Moraví patří k přírodnímu a kulturnímu bohatství naší republiky. Při prohlídce platí proto zvláštní návštěvní řád, který jste povinni si řídit. Tvorba krásníků je velmi pomalu. Tady je stavby připomínající rokokovou paměti. Nejvyšší stavb na listinných majách Hradčanka Mořská, který měří 198 cm. Osvětlená puklina z čelina Mary Virže provází do nedostupné jeskyně, které se nazývají Májové. Tady je sundrová pásmonka, sundrová koronka, která je tak pěkná, že přizpůsobuje světlo. Hned na ní dole kaskádovitá jezírka, připomínající římské hlázně. Kousek dál na stropě stromu hlovinka, vytvořené přes kručí čiho vody. Toto domu byla odstraněna nezvedná betonová podpěra a skalní stěna nad vámi byla zpevněna novou technologií. Stalagmity ve tvaru šachových figurek, papoušek, papuga, hák, zvonč, sloní ucho, ucho slona. Za mnou můžete vidět spící sovu, špionka sova. Osvětlené puklině máme na stalaktity ve tvaru sušený kryp, sušené ryby. Za nimi obrácené lozy papíra, posledníka, osvědňanka a hlava lva s otevřenou tlamou. Thank you.
Asi je to netopír branka. Bohatový tomu, která má název Klenotnice v Kardě, přitom pokrynou je stalaktit ve tvaru srdíčka. To je jediný stalaktit, kterého se v jeskyní smíte dotknout. O tom srdíčku se říká, že kdo si na ní šáhne levou rukou a bude si něco přát, tomu se to do ruka splní. Má to podmínku, to přání nesmíte říct nikomu a nesmíte ho říct na hlas. Co tu měli jste? To se do špět možná dotknout, že tak? Levou rukou, když to čudí řečeně. A tu je spůlova. Můžete vidět spůlovy. A my se teď právě nacházíme v nejnižším místě v přístupněné jeskyní Krasy. Jsme 15 metrů pod úrovní chodby jeskyně, které jsme přišli. Na hrámě je 44 metrů nadmořského mramoru. Nejnižší místo jeskyně bylo proskoumáno ve spodní, provedeno na 37 metrech. Nachází se 2 metry pod úrovní potoku Lidnávka, který protéká ve silnici směrem od provozní budovy. Tady můžete vidět toho vrátence malého, podkověc malý, který je kriticky chráněný, kriticky ohrožený, který je skrytečně zagrožený potomkem.